Vy to pro všechny děláte jako Děláme to kurz. Úplně pro všechny. Jo, jako kurz, no. A tam se dělají takovýhle údery, přepadení a takový? Dělá se úplně všechno a začínáme s tou fackovanou. To je prostě základ. Ta fackovaná je základ. Jo, na tý trvám vždycky. Jo, tak to bychom si mohli doma zkusit, že jo? Přímo v zákulisí. Ne, v zákulisí já s váma bych nerad si zkoušel fackovanou, ale... No, tak jeden chce dát facku a druhý se tomu brání. O tom jo, to jo. Je. Jo, až to musí uhybat, ale to jste zapomněl. Musí uhybat. Musí uhybat. No.